Vážené kolegyně, vážení kolegové, svobodní se v současnosti nacházejí na důležité křižovatce. Tato křižovatka není o tom, jaká politická ideologie v naší straně převáží, jak se můžeme chybně domnívat z internetových diskuzí a často nesmiřitelných postojů. Jako politický subjekt máme totiž z této křižovatky pouze dvě cesty. Jednou je vstup do poslanecké sněmovny v roce 2017 pravděpodobně, a tou druhou je postupná cesta do marginalizace a zapomnění. Naše vnitřní ideové šarvátky voliče skutečně nezajímají. Oba politické proudy v naší straně, ať už ten konzervativnější, nebo liberální či libertariánský, mají, jak často říkám, velmi dlouhou společnou cestu, tedy hodně společných jmenovatelů a cílů, jako je především minimalizace současného přebujelého a dirigentského státu. Je naprostý nesmysl těchto společných jmenovatelů nevyužít a páchat tak do značení sebevraždu strany v přímém přenosu. Pragmatická střední pozice mezi těmito dvěma názorovými tábory, ke které se hlásím, může fungovat jako velmi dobré mojítko. To je mimo jiné jedním z důvodů, proč také podporuji Petra Macha v jeho kandidatuře na předsedu. Jeho osobnost při mé úctě k ostatním kandidátům prostě nemá, nejen z hlediska našich voličů v současné době ve straně Alternativu. Já jsem při včerejší debatě v tomto místě, při včerejší debatě kandidátů, zmiňoval princip, který dlouhá léta držím. A to nezmiňovat před volbou konkrétní jména. Vzhledem k tomu, že jsem právě tento princip porušil a vzhledem k důležitosti těchto voleb, zmíním přeci jen ještě dvě jména, která bych rád viděl v republikovém předsednictvu po těchto volbách. Jedním z nich je František Matějka, druhý Jiří Hemrle. Vzhledem k situaci na českém politickém trhu jsem naprosto přesvědčený, že svobodní můžou přežít a být úspěšní pouze jako liberálně konzervativní koncept s větším důrazem právě na liberalismus, který nás od ostatních subjektů odlišuje. Konzervativních nebo populisticky monotematických uskupení je v České republice opravdu dost a naopak totálně libertariánský program je pro většinovou voličskou populaci jen těžko uchopitelný. Pokud chtějí oba proudy prosadit alespoň část svých priorit, musí bezpodmínečně táhnout za jeden pro vás, aby měli možnost zasednout do lavic českého parlamentu. Nechci Svobodné jako elitářský diskuzní spolek nebo think tank a ani nechci, abychom představili nějakou životní platformu pro jedince, kterým krom nás nikdo jiný nerozumí. Současně ale nechci, abychom byli nenávistnou národoveckou stranou jednoho tématu, jejíž trvanlivost by se navíc počítala v řádu jediného volebního období. Chci Svobodné jako masově přijímaný politický subjekt, který bude stále trvat na svém liberálním programu a dokáže ho také prodat. Jsme prostě politická strana, jejímž hlavním úkolem má být prosazení našich ideí a cílů díky reálnému politickému vlivu, nikoli v diskuzní klub. Bohužel jsme ale po eurovolbách ztratili tah na branku. Měli jsme za to, že úspěch už máme v kapse, začali jsme si rozdělovat ať už fiktivní nebo reálná křesla s minimálním nebo žádným politickým vlivem. Začali jsme se hantrkovat a přestali jsme být jednotní. Musím říct, že to pro mě bylo opravdu nepříjemné překvapení. Svobodní dnes, možná víc než kdy jindy, potřebují nový impuls. A to je také důvodem, proč jsem se rozhodl kandidovat do republikového předsednictva. Co tedy vidím jako klíčové problémy, které je třeba vyřešit? Za prvé, z pozice republikového předsednictva je třeba usilovně tlačit na obnovení věcného a produktivního dialogu ve straně a zajištění opětovného tahu na branku. Je jasné, že se to říká lehce, ale už hůře provádí. A navíc,
nelze za každou cenu integrovat naprosto nesměřitelné osobnosti a úplně krajní názory. Za druhé, předseda, republikoví místopředsedové, ale i ostatní funkcionáři a členové podle svých možností musí bezpodmínečně pracovat na zajištění dostatečných finančních prostředků pro průběžnou popularizaci strany a pro volební kampaně prostřednictvím nezávazné, a to zdůrazňuji, ale silné sponzorské podpory. Tento bod považuji za naprosto klíčový. Za třetí, je třeba značné prohloubení spolupráce s profesionálními agenturami v oblasti politického marketingu a PR. Dlouhotrvající problém s kvalitním produktem, který neumíme přímočaře prodat, a nepochopení, že jsme na politickém tržišti jen prostým zbožím, se například projevuje naší arogancí vůči obyčejným voličům, neschopností používat jejich jazyk a neschopností srozumitelně odpovídat na problémy běžného života, které takové voliče nejvíc trápí. Za čtvrté, je nutné úsilí ke zviditelnění širšího vedení strany pomocí publikační činnosti, aktivizace kontaktů a tlaku na prosazení v médiích. Opět si ale uvědomuji, že toto je jeden z nejtěžších úkolů vůbec, což dokládá například situace britského UKIPu. Za páté, chci také podpořit think tank svobodných, ať už bude mít jakoukoliv formu, který zdravým způsobem oddělí ideovou a reálnou politickou činnost. Za šesté, stejně tak prosazuje vznik jednotlivých odborných komisí. Za sedmé, chci se vrátit k diskuzi o zvýšení akceschopnosti a přímočarosti v rozhodování republikového výboru, omezení počtu jeho členů, přičemž podstata a principy fungování by měly být zachovány. A samozřejmě naprosto základním cílem je pro mě dostat Svobodné do poslanecké sněmovny v roce 2017. To jsou tedy moje programové priority, pokud budu zvolen. Předem vám děkuji za podporu a díky za pozornost.